Na štědrém večeru v mém domě na Floridě, poté co jsem svému synovi Eddiemu dala BMW a jeho ženě Moren předala designovou tašku, jsem čekala na okamžik, kdy mi něco dají, něco, co by ukázalo, že na mě záleží. Místo toho se můj syn usmál a řekl, mami, děkuji za všechno, ale Moren mi řekla, že je čas, abys dostala lekci, takže žádné dárky pro tebe. Moren se opřela dozadu s uspokojeným úsměvem, nevědouc, že jsem byla připravena dát svou vlastní lekci. Jmenuji se Ruth Dawson. Je mi 73 let. A kdybys mi minulý štědrý večer řekl, že letos budu sama ve svém domě v Naples bez plánů, kromě sdílení tohoto příběhu s cizími lidmi, kteří rozumějí zradě lépe než moje vlastní krev, nikdy bych ti nevěřila. Ale tady jsem. A víš co? Jsem s tím v míru. Protože některé lekce tě stojí všechno, co máš, abys je naučil, ale dávají ti něco zpět, co je cennější než jakýkoliv dárek zabalený v lesklém papíru. Dávají ti sebe. Teď, než ti řeknu, co se té noci stalo, chci vědět něco. Kde jsi teď? Díváš se na tohle ze svého obývacího pokoje, zatímco balíš dárky. Možná ležíš v posteli a pozdě v noci scrolluješ, protože nemůžeš spát. Nebo jsi jako já, kdo tráví svátky v klidu a přemýšlí o lidech, kteří ti zlomili důvěru. Ať už je tvůj příběh jakýkoliv, zanech komentář a řekni mi, odkud se díváš a jaké jsou tvé vánoční plány na tento rok. Protože jsem se naučila, že lidé, kteří tě opravdu chápou, nejsou vždy ti, kteří sdílejí tvé příjmení. Někdy jsou to cizí lidé na internetu, kteří přežili stejný druh bolesti srdce. A pokud jsi se někdy cítil neviditelný ve své vlastní rodině, pokud jsi někdy dal všechno a dostal jen krutost zpět, zůstaň se mnou. Tento příběh je pro tebe. Stiskni to tlačítko like, pokud věříš, že lidé by měli nést odpovědnost za to, jak zacházejí s těmi, kdo je milují. Sdílej to s někým, kdo musí slyšet, že je v pořádku stanovit hranice, i se svými vlastními dětmi. A přihlas se, protože to, co se stane potom, ti ukáže, že ticho není slabost. Někdy je to strategie. Teď tě vrátím zpět k té noci. Noci, kdy se všechno změnilo. Dům voněl pečeným krůtím masem a skořicovými svíčkami. Vánoční stromeček hrdě stál v rohu obývacího pokoje, ozdobený ozdobami, které jsme s mým zesnulým manželem Rajem nazbírali během 40 let manželství. Světla jemně blikala a vrhala teplý nádech do místnosti. Strávila jsem 3 dny přípravami na tento večer. Drhla jsem podlahy, které už byly čisté. Leštila jsem příbory, které z zásuvky vycházely jen zřídka. 2krát jsem šla do supermarketu, protože jsem zapomněla na brusinkovou omáčku, kterou Eddie jako dítě tak miloval. Chtěla jsem, aby bylo všechno dokonalé. Když Eddie a Moren dorazili, pevně jsem objala svého syna u dveří. Na 1 sekundu, jen na 1 sekundu, jsem měl pocit, že ho mám zpět. Voněl stejným parfémem, jaký nosil dříve. Jeho ruce byly silné a bezpečné. Ale ve chvíli, kdy Moren vstoupila, začala skenovat můj dům, jako by prováděla inventuru. Neobdivně, ale hodnotící. Večeře byla tichá. Eddie mluvil o své práci. Kladl jsem otázky. Moren scrollovala na svém telefonu, jídlo, které jsem připravoval hodiny, sotva ochutnala. Všiml jsem si, že má na sobě náramek, který jsem nikdy předtím neviděl. Vypadal draze, mnohem dráž, než si mohla dovolit se svou prací v butiku, ale nic jsem neříkal. Matky se učí polikat otázky, když cítí, že odpovědi by mohly bolet. Po večeři jsme se přesunuli do obývacího pokoje na dárky. Nejprve jsem dal Edovi malou krabičku. Uvnitř byly klíče od ojeté BMW, na kterou jsem šetřil měsíce. Ne proto, že bych mu něco dlužil, ne proto, že bych chtěl jeho schválení, ale protože láska matky nezmizí jen proto, že je její srdce zlomené. Když ji otevřel, jeho obličej se vyprázdnil. Pak se mu oči naplnily šokem.
Mami, zašeptal. BMW. Nemusel si to dělat. Chtěla jsem to, řekla jsem tiše. Objímal mě. Opravdové obětí, to, které mi připomnělo chlapce, kterým byl dříve, než ho manželství změnilo. Pak jsem dala Moren její dárek, designovou kabelku. Otevřela ji, krátce se na ní podívala, řekla roztomilé a hodila ji na pohovku, jako by to byla utěrka. Žádné poděkování, žádné ocenění, jen lhostejné odmítnutí. Složil jsem si ruce do klína a čekal, protože teď byla moje řada. A navzdory všemu, navzdory chladu, který jsem cítil mezi námi měsíce, jsem stále doufal. Stále jsem věřil, že možná, opravdu možná, na mě také mysleli. Eddie si odkašlal. Pohnul se na židli. Nechtěl se mi podívat do očí. Mami, řekl pomalu. Tento rok jsme ti nic nekoupili. Slova visela ve vzduchu. Zamrkal jsem. Říkal jsem si, že jsem ho špatně slyšel, ale on pokračoval. Moren řekla, musíš se naučit dávat, aniž bys něco očekával. Snažil se smát, jako by to byla legrace, jako by ponížení tvé matky na Štědrý večer bylo něco lehkého a vtipného. Moren se opřela o pohovku s překříženýma rukama, malý úsměv se jí objevil na rtech, nebyla zahanbená, nebyla omluvná, byla spokojená. Pokoj se najednou zdál menší. Světla na stromečku se zdála příliš jasná. Teplo, které jsem se snažil vytvořit, se zdálo prázdné. Mohla jsem plakat. Část mě to chtěla, ale nedělala jsem to, protože někde hluboko uvnitř, pod šokem a bolestí, se něco jiného hýbalo. Jasnost. Sáhla jsem do zásuvky vedle své židle. Moje ruka netřásla. Můj hlas se netřásl. No, řekla jsem tiše. Pokud jde o lekce, dovol mi, abych tě něco naučila. Vytáhla jsem velkou obálku, tlustou, těžkou, pečetinou. Položila jsem ji na konferenční stolek mezi nás. Eddie se díval zmateně. Morenin úsměv se jen trochu vytratil. Pokračuj, řekla jsem. Otevřete to. Neměli tušení, že tato noc nikdy neskončí tak, jak očekávali. Ale abyste pochopili tu vánoční noc, musíte se vrátit zpět k okamžiku, kdy se věci začaly měnit. Zpět do září, kdy jsem si poprvé uvědomil, že je něco špatně. Začalo to tichem. Eddie mi volal dříve 3krát, někdy 4krát týdně. Jen rychlé kontroly, zatímco jel do práce nebo si připravoval ranní kávu. Nic hlubokého, nic dlouhého, jen syn, který dal své matce najevo, že na ní myslí. Hé, mami. Jen jsem ti chtěl zavolat a říct ahoj. Jak se má zahrada? Mami, viděla si, že se blíží bouře. Ujisti se, že jsou okenice zamčené. Mám tě rád, mami. Uvidíme se brzy. Malé věci. Ten druh věcí, které si neuvědomíš, dokud nepřestanou. V září se tyto telefonáty staly méně častými. Uplynul týden, pak 2 týdny a pak téměř měsíc bez jediného slova. Říkal jsem si, že má hodně práce. Čerstvě vdaní potřebují čas, aby si vybudovali společný život. To je přirozené. To je zdravé. Ale matky vědí, že cítíme vzdálenost, jaký cítíš ty. Blížící se bouře. Něco se v ovzduší mění. Něco se napíná v tvé hrudi. Jednoho rána jsem vešla do své kuchyně a viděla koš z pomeranči na pultu. Koupila jsem je 4 dny předtím, protože Eddie vždy miloval čerstvě vymačkanou šťávu. Když byl malý, stál vedle mě, zatímco jsem je krájela na poloviny, čekal na svou sklenici, jako by to bylo tekuté zlato. Ale teď tam ty pomeranče jen tak ležely, nedotčené. A uvědomila jsem si, že jediný důvod, proč je stále kupuji, je pro syna, který už nechodí na návštěvu. Ten den odpoledne jsem je vyhodila. Všechno.
Dům se po Rajově smrti cítil jinak. Větší, tišší. Ten druh ticha, který tlačí na tvé uši, dokud nezapneš televizi, jen abys slyšela jiný lidský hlas. Ry byl pryč už 2 roky. 2 roky probouzení se v prázdné posteli. 2 roky vaření jídel pro jednoho. 2 roky uvědomování si, že život, který si s někým vybudovala, nezmizí, když odejdou. Pokračuje to dál. Jen teď si v tom sama. Eddie byl v té době mým kotvou. Volal každý den v prvních měsících po pohřbu jeho otce. Ptával se na mě. Ujistil se, že jím. Seděl se mnou na verandě a nechal mě plakat, aniž by se to snažil vyřešit. Ale manželství ho změnilo. Nebo možná to nebylo manželství. Možná to byla Moren. Na začátku jsem se snažila být chápavá. Byla mladá. Přizpůsobovala se. Být součástí nové rodiny není snadné. Ale signály tu byly. Na začátku malé. Snadno ignorovatelné, pokud si se chtěla obelhávat. Jako tenkrát, když Eddie zmínil, že přijde na nedělní večeři, a pak hodinu předem zavolal, aby se omluvil. Moren má plány, řekl, jako by se její plány automaticky staly jeho, bez otázky. Nebo když jsem je oba pozvala na malou schůzku k mé kamarádce Janice, Eddie řekl ano. Ale to ráno, kdy mi Moren napsala přímo, nemůžeme přijít. Eddie potřebuje klid. Ne, rozhodli jsme se, promiň, něco se stalo. Jen oznámení, jako by teď měla autoritu mluvit jeho jménem. Dlouho jsem zíral na tu SMS. Chtěl jsem mu zavolat. Chtěl jsem se zeptat, jestli vůbec ví, že za něj zrušila, ale neudělal jsem to, protože jsem se bál odpovědi. Matky se učí být trpělivé, dávat prostor, důvěřovat, že láska přivede jejich děti zpět, když budou připravené. Ale co ti neřeknou, je, že prostor se někdy stává vzdáleností a vzdálenost někdy opuštěností. A než se naděješ, stojíš ve své kuchyni a vyhazuješ pomeranče, protože osoba, pro kterou si je koupila, si už ani nepamatuje, že existuješ. Na konci září jsem Eddieho skoro 6 týdnů neviděla. Snažila jsem se mu poslat zprávu. Neformální věci, nic, co by znělo zoufale. Doufám, že práce jde dobře. Dej mi vědět, jestli chceš přijít na večeři. Viděla jsem, že tvoje oblíbená show je zase v televizi. Musela jsem na tebe myslet. Chybíš mi, zlato. Odpovídal by hodiny později, někdy až následující den. Zaneprázdněný. Dáme ti vědět. Děkuji, mami. Ty také. Krátké, odtažité, jako bych byla někdo, koho sotva zná. Jednoho večera jsem seděla na své zadní verandě a dívala se na slunce, jak zapadá nad střechou sousedů. Vzduch byl teplý, taková teplota, kterou Florida udržuje, i když zbytek země začíná oblékat svetry. Přemýšlela jsem o tom, že bych Eddieho zavolala. Opravu zavolala, neposlala zprávu, nenechala ho reagovat, kdy se mu to hodí. Ale pak jsem přemýšlela, co bych řekla. Proč mi už nevoláš? Udělala jsem něco špatně. Stále mě máš rád? A uvědomila jsem si, jak to zní pateticky. Matka, která prosí svého dospělého syna o pozornost. Takže jsem nezavolala. Jen jsem tam seděla a dívala se na oblohu, jak se zbarvuje do růžova a oranžova, zatímco jsem cítila tíhu osamělosti, jak se mi propadá hlouběji do kostí. Další ráno mi zazvonil telefon. Zpráva od Eddieho. Na chvíli mi srdce poskočilo. Možná na mě myslí. Možná chce přijít na návštěvu. Otevřela jsem to. Ahoj, mami. Možná přijdeme tento víkend, pokud budeme mít čas. Chce s tebou mluvit o něčem. Nechci tě vidět. Nechybíš mi. Pokud budeme mít čas. Četla jsem ta slova znovu a znovu. Pokud budeme mít čas. Jako bych byla zpráva.
Úkol k odškrtnutí mezi nákupem a praním. A druhá část, chce s tebou mluvit o něčem. Ne Eddie. Moren. Položila jsem telefon na kuchyňský stůl a dlouho na něj zírala. Něco ve mně to vědělo. Ne detaily, ne celý obrázek, ale dost. Dost na to, abych věděla, že syn, kterého jsem vychovala, chlapec, který mě dříve v noci objímal a říkal mi, že jsem nejlepší matka na světě, mi uniká. A žena, se kterou je ženatý, byla ta, která držela dveře otevřené. Přišli v sobotu. Dopoledne jsem strávila úklidem, i když byl dům už dokonale čistý. Vysávala jsem obývací pokoj 2krát. Vyměnila jsem ručníky v koupelně. Na jídelní stůl jsem dala čerstvé květiny. Staré zvyky. Věci, které matky dělají, když chtějí, aby se jejich děti cítily vítány. Připravila jsem Eddieho oblíbené jídlo. Pečené kuře s česnekem, bramborovou kaší a kukuřičným chlebem. Stejnou večeři, kterou jsem každou neděli připravoval, když vyrůstal. Stejnou večeři, u které Siri po dlouhém dni sedl ke stolu, uvolnil si kravatu a řekl: Ruth, opět si překonala sama sebe. Chtěl jsem, aby Eddie přišel domů a cítil vůni domova. Chtěla jsem, aby si vzpomněl, jaké to je být bezpodmínečně milován. Když dorazili, objal mě Eddie u dveří. Rychlé obětí, zdvořilé, takové, jaké dáte někomu, koho jste povinni vidět, ne někomu, koho postrádáte. Moren vstoupila za ním, s brýlemi na nose, i když slunce už zapadalo. Posunula brýle na čelo a rozhlédla se po mém domě, jako by inspekčně prohlížela hotelový pokoj, ve kterém si nebyla jistá, zda chce zůstat. Voní to dobře, řekl Eddie, zatímco se snažil znít vesele. Děkuji, zlato, řekla jsem. Sedni si. Večeře je skoro hotová. Moren pomalu prošla obývacím pokojem, její podpatky klapaly o dřevěnou podlahu. Zastavila se u knihovny a nechala prst klouzat po okraji, jako by kontrolovala prach. Pak se ke mně otočila s úsměvem, který nedosahoval jejich očí. Víš, Ruth, řekla ledabyle. Tenhle dům je opravdu velký pro jednu osobu. Právě jsem vytahovala kuře z trouby. Na chvíli jsem se zarazila, s chňapkami stále na rukou. To je dům, který jsme s Rajem postavili společně, řekla jsem tiše. Obsahuje spoustu vzpomínek, řekla pokrčením ramen, zatímco se dívala na své nehty. Jistě, ale z praktického hlediska je to hodně na údržbu. Pravděpodobně bys byla šťastnější na menším místě, méně práce, méně stresu. Eddie stál u jídelního stolu, vypadal nepříjemně. Nic neřekl. Jen si přesouval váhu z jedné nohy na druhou a vyhýbal se mému pohledu. Položila jsem pekáč na pracovní desku a pomalu si sundala chňapky. Mám ráda svůj dům, řekla jsem, zatímco jsem si udržovala klidný hlas. Ještě nejsem připravená ho opustit. Moren se znovu usmála. Ten stejný napjatý úsměv. Samozřejmě, jen něco k zamyšlení, ale nebylo to doporučení. Bylo to prohlášení, zasazené semínko. Sedli jsme si k jídlu. Servírovala jsem každému, jak jsem to vždy dělala. Eddie začal s upřímnou vděčností ve svém jídle. Na pár minut se zdál být opět mým synem, uvolněným, přítomným. To je skvělé, mami, řekl mezi sousty. Zapomněl jsem, jak dobrý je tvůj cornbread. Mé srdce se trochu naplnilo hrdostí. Jsem ráda, že ti chutná, zlato. Moren si píchla něco na talíři. Udělala pár malých soust, pak položila vidličku a vytáhla telefon. Dívala jsem se, jak scrolluje, zatímco Eddie a já jsme mluvili. Ani se nesnažila předstírat, že má zájem. Její palce rychle klouzaly po obrazovce. Její obličej byl osvětlen modrým světlem. Pak mi to došlo. Náramek na jejím zápěstí.
Byl to jemný zlatý náramek s malými kamínky, které zachycovaly světlo pokaždé, když pohnula rukou. Vypadal draze, jako ten, který si nekoupíte v obchodním domě. Myslela jsem na to, co mi Eddie řekl před několika měsíci. Že Moren pracuje na částečný úvazek v butiku v centru. Prodavačka, na začátečnické úrovni. Podíval jsem se na její tašku, která ležela na židli vedle ní. Designer. Rozpoznal jsem značku, protože Janicina dcera měla také jednu. Šetřila na ní celý rok, aby si ji mohla koupit. A pak byly ty boty, sluneční brýle, dokonale upravené nehty. Všechno to nesedělo. Ale nic jsem neřekl, protože co bych mohl říct? Otázky ohledně peněz se zdály invazivní, obvinující a nechtěla jsem začít hádku. Tak jsem se usmála a pokračovala v servírování večeře jako dobrá hostitelka. Když jsme dojedli, pomohl mi Eddie odnést talíře do kuchyně. Jen my dva. Na chvíli to vypadalo jako dřív. Díky za večeři, mami, řekl tiše. Opravdu? Bylo to skvělé. Vždycky si tu vítán, řekla jsem, když jsem se ho dotkla na paži. To víš, že jo? Přikývl, ale nechtěl se mi podívat přímo do očí. Věděla jsem, že v jeho hlase bylo něco smutného, jako by chtěl říct víc, ale nemohl. Než jsem se mohla zeptat, zavolala Moren z obývacího pokoje. Eddie, pojď sem na sekundu. Napjal se. Pak mi dal rychlý úsměv a šel zpět ven. Stála jsem u dřezu a oplachovala talíře, poslouchajíc jejich tlumené hlasy v druhé místnosti. Nemohla jsem všechno slyšet, ale slyšela jsem dost. Morenův hlas, nízký a vytrvalý. Tato místa mohou být prodána za tolik. Můžeme konečně přestat pronajímat. Víš, tohle potřebujeme. Eddie řekl něco, co jsem nemohla slyšet. Pak Moren znovu, tentokrát hlasitěji. Nepotřebuje tolik prostoru. Je to jedna osoba, Eddie. Jedna osoba, a my to máme těžké. Moje ruce přestaly hýbat. Voda přetékala přes talíř, který jsem držela, ale necítila jsem to. Potřebujeme to. Ne. Možná by byla šťastnější s méně prostorem. Ne. Možná by to pro ně bylo snazší. Potřebujeme to. Nemysleli na to, co je nejlepší pro mě. Mysleli na to, co mohou vzít. Otočila jsem vodu a stála tam, držíc se okraje dřezu, zírajíc ven do zahrady. Té samé zahrady, kde jsme s Rajem seděli v neděli ráno s kávou. Té samé zahrady, kde se Eddie učil jezdit na kole. Téhož domu, který jsme 30 let plnili láskou a smíchem. A těmi malými, obyčejnými okamžiky, které dělají život stojící za to. A teď stála žena mého syna v mém obývacím pokoji a počítala jeho hodnotu, jako by to nebyla víc než transakce. Pomalu jsem si osušila ruce. Hluboce jsem se nadechla. Pak jsem se s úsměvem na tváři vrátila do obývacího pokoje. Má někdo chuť na dezert? Zeptala jsem se veselým tónem. Udělala jsem broskvový cobbler. Moren se podívala na svůj telefon. Vlastně, musíme jít. Zítra brzy ráno. Eddie rychle přikývl, jako by byl rád, že má výmluvu k odchodu. Sbírali si své věci. Moren mi dala krátký povinný obětí. Eddie mě objal o něco déle, ale stále to bylo chladné. Ještě jednou díky, mami, řekl. Vždycky, zlato. Stála jsem u dveří a sledovala, jak jdou k jejich autu. Mín byla už na svém telefonu, než se vůbec posadila. Eddie se jednou otočil, jen jednou, a dal mi malý mávnutí. Pak odjeli. Zavřela jsem dveře a opřela se o ně. Dům byl zase tichý, příliš tichý. Vrátila jsem se do jídelny a podívala se na stůl. 3 talíře, 3 sklenice, důkaz, že tu byli lidé, ale teď to tu působilo prázdněji než předtím, než přišli.
Sedl jsem si do Rajovy staré židle a zíral na zeď. Morenova slova se mi neustále vracela v hlavě. Tohle potřebujeme. Ne, doufáme. Ne, možná potřebujeme. A Eddie nic neřekl, aby mě bránil, nic, aby ji zastavil. To byl okamžik, kdy jsem si uvědomil něco, čemu jsem se měsíce vyhýbal. Můj syn už nebyl stejný člověk a žena, se kterou se oženil, se nezastaví, dokud nedostane, co chce. Uplynuly 3 týdny, než jsem je znovu viděl. 3 týdny ticha, žádné telefonáty, žádné SMS, nic. 2krát jsem se pokusil navázat kontakt. Jednou, abych se zeptal, jak se má Eddie, a podruhé, abych zjistil, jestli by chtěli přijít na nedělní branč. Oba případy odpověděl stejnou výmluvou. Teď nemám čas, mami. Možná příští měsíc. Možná příští měsíc. Jakoby jeho matka byla něco, co si naplánujete, když nemáte nic lepšího na práci. Přestal jsem se snažit. Hrdost má způsob, jak vás chránit, když láska začne bolet příliš. Ale pak, z ničeho nic, zavolal Eddie, ahoj, mami. Moren a já přemýšlíme, že bychom tuto sobotu uspořádali malý barbecue u nás. Nic zvláštního, jen hamburgery a pohodu. Musíš přijít. Byl jsem tak překvapený, že jsem málem upustil telefon. Opravu? Ano, řekl, a na chvíli zněl zase jako sám sebe. Vím, že to už je nějaká doba. Myslel jsem, že by to mohlo být fajn. Moje srdce poskočilo navzdory všemu, navzdory chladu. Navzdory Morenovým vypočítavým poznámkám o mém domě, navzdory týdnu ignorování, protože byl mým synem a když vaše dítě naváže kontakt, přijmete to. Doufáte? Rád bych přišel. Řekl jsem, skvělé. V sobotu kolem 14 hodin, budu tam. Když jsem zavěsil, stál jsem v kuchyni a usmíval se jako blázen. Možná jsem se mýlil. Možná se všechno zlepší. Možná se Moren začíná otevírat. Matky jsou experti na lhaní sami sobě, když je pravda příliš bolestivá. Sobota přišla. Koupil jsem nákup, udělal bramborový salát a láhev vína. Měl jsem na sobě hezkou blůzu. Dokonce jsem si dal trochu make-upu. Jejich byt byl malý. Pronajatý byt se 2 ložnicemi v komplexu blízko dálnice. Typ místa, kde bydlí mladé páry, zatímco šetří na něco lepšího. Eddie mě přivítal u dveří s upřímným úsměvem. Ahoj, mami. Vstup. Byt voněl po dřevěném uhlí a grilovaném mase. Moren byla uvnitř a dávala papírové talíře na skládací stůl. Podívala se nahoru, když jsem vešel. Och, ahoj Ruth. Neteplé, nestudené, prostě neutrální. Ahoj, Moren. Přinesl jsem bramborový salát. Skvělé. Můžeš ho dát do lednice. Eddie vzal mísu ode mě a šel do kuchyně. Následoval jsem ho, zatímco jsem se rozhlížel. Byt byl uklizený, ale spartánský. Minimální nábytek, malá televize, pohovka, která vypadala, jako by byla z second handu. Ale co mě zaujalo, byla ta nákupní taška, která stála na kuchyňské lince. Viděl jsem okraj krabice uvnitř, designovou krabici na boty, další. Eddie se na mě podíval a rychle posunul tašku z dohledu. Takže, chceš něco k pití, mami? Mám ledový čaj. To zní perfektně. Šli jsme na malý balkon, kde Eddie postavil malý grill. Výhled byl na parkoviště, ale snažil se to udělat hezké. Pár skládacích židlí, šňůra s lampičkami, kterou si musel někde půjčit. Chvíli to vypadalo normálně. Eddie flipoval burgery. Zeptala jsem se ho na jeho práci. Mluvil o projektu, který řídil. Zasmál se něčemu. Řekla jsem, že to byla nejvíc uvolněná atmosféra,
jakou jsem kolem něj za měsíce cítila. Moren zůstávala jako obvykle uvnitř na telefonu. Pak vyšla na balkon, stále scrollujíc. Zlato, tuhle hovor rychle přijmu, řekla, aniž by se podívala. Eddie přikývl. Jasně. Sešla po schodech k malému kousku trávy u plotu, který odděloval komplex od dalšího pozemku. Eddie a já jsme pokračovali v rozhovoru. Vyprávěl mi o kolegovi, který mu připomínal jeho otce. Způsob, jakým si organizoval stůl. Způsob, jakým vyprávěl strašné vtipy, ale nějakým způsobem lidi rozesmíval. Tak či onak, bylo to poprvé, co Eddie po měsících zmínil Ria. Usmála jsem se, i když jsem cítila, jak se mi svírá hrdlo. Tvůj otec by ho měl rád, řekla jsem tiše. Eddie přikývl. Jo, to by měl. Pak jsem to slyšela. Morenin hlas. Stála u plotu, zády k nám, telefon u ucha. Její hlas byl tichý, ale vítr ho nesl dostatečně. Ne, nic podezřelého. Jen mi dej čas. Stuhla jsem. Eddie byl soustředěný na grilu, nic netušící. Moren pokračovala v hovoru. Jakmile se dům prodá, všechno zapadne na své místo. Musím ho jen přesvědčit. Můj žaludek klesl do bod. Snažila jsem se udržet obličej neutrální. Vzala jsem si ledový čaj a napila se, i když mi třásly ruce. Moren se tiše zasmála do telefonu. Věř mi, ona to nečeká. Eddie otočil burger a podíval se na ni. Je v pořádku, zeptal se nepřítomně. Přikývla jsem, nedůvěřujíc svému hlasu. Moren řekla ještě pár slov, kterým jsem nerozuměla, a pak hovor ukončila. Otočila se a vrátila se zpět po schodech, telefon si strkala do kapsy, jako by se nic nestalo. Všechno v pořádku, zeptal se Eddie. Jo, jen pracovní věci, řekla hladce. Sedla si do židle vedle mě a usmála se. Ten samý napjatý úsměv, který jsem viděla u sebe doma. Dívala jsem se na ni, opravdu se na ni dívala, a poprvé jsem neviděla ženu mého syna. Neviděla jsem někoho, kdo se snaží přizpůsobit nové rodině. Viděla jsem někoho s plánem. Zbytek grilování mi prošel jako v mlze. Nepamatuji si, o čem jsme mluvili. Nepamatuji si, jak chutnalo jídlo. Jediné, co jsem mohla slyšet, byl její hlas. Jakmile se dům prodá, všechno zapadne na své místo. Ne, když už to bude, jako by to už bylo rozhodnuto. Když bylo čas jít, šel Eddie se mnou k mému autu. Díky, že jsi přišla, mami, řekl. Opravdu bylo fajn tě vidět. Pevně jsem ho objala, silněji než obvykle. Miluji tě, zlato, řekla jsem. Také tě miluji. Nastoupila jsem do auta a v tichosti jela domů. Moje myšlenky vířily celou cestu. S kým si povídala? Co myslela tím, že nic nepodezřívá? Mluví o Eddiem? Byla tam někdo jiný a dům? Můj dům? Už plánovala jeho prodej. Ale jsem se zabývala rozdělováním peněz, které nebyly její. Chovala jsem se k mému domu, jako by to byla samozřejmost. Vjela jsem na svou příjezdovou cestu a dlouho tam seděla. Zírala jsem na vchodové dveře. Dům, na který jsme s Rajem šetřili. Dům, který jsme spolu natřeli. Dům, ve kterém jsme vychovali našeho syna. Chtěla to a použila Eddieho, aby to získala. Ale co bylo horší, něco jiného se dělo. Něco, co Eddie nevěděl. Něco, co skrývala. Musela jsem znát pravdu. Žádné hádání, žádné domněnky, pravdu. Vytáhla jsem telefon a procházela kontakty, dokud jsem nenašla Janicino číslo. Zvedla to na druhé zazvonění. Ruth, je všechno v pořádku? Ne, řekla jsem tiše. Potřebuji tvou pomoc. Nastalo ticho. Přijď, řekla. Hned teď.
Nastartovala jsem auto a sjela z příjezdové cesty, protože jsem měla dost toho, že jsem se tvářila, že je všechno v pořádku. Měla jsem dost čekání, až se věci samy zlepší. Pokud byl můj syn manipulován, pokud byl můj dům terčem, pokud se skrývaly tajemství, musela jsem to vědět a zjistit to. Janice bydlela 10 minut daleko v malém žlutém domě se zahradou, která vždy vypadala lépe než ta moje. Byla mojí přítelkyní od doby, co byl Eddie v plenkách. Byla tam, když Ry požádal o ruku. Byla tam, když se Eddie narodil. Byla tam, když Ry zemřel. Kdyby to někdo chápal, byla by to ona. Otevřela dveře, ještě než jsem zaklepala. Vstup, řekla, když ustoupila stranou. Vešla jsem do jejího obývacího pokoje a sedla si na pohovku, na které jsem už seděla 100krát předtím, ale tentokrát to bylo jiné, těžší. Janice nalila 2 sklenice sladkého čaje a podala mi jeden. Poté si sedla naproti mě a čekala. Řekla jsem jí všechno. Telefonáty, které přestaly. Večeři, kde Moren navrhla, abych prodala svůj dům. Grilování, kde jsem ji slyšela mluvit o plánu. Drahé věci, které stále kupovala. Způsob, jakým se Eddie změnil. Když jsem skončila, Janice byla dlouho tichá. Pak se naklonila dopředu a vzala mě za ruku. Ruth, řekla tiše. To není něco, o čem můžeš hádat. Musíš znát pravdu, žádné domněnky, žádné předpoklady. Pravdu. Ale jak? Zeptala jsem se. Nemohu ji jen tak obvinit z něčeho bez důkazů. Eddie by mi to nikdy neodpustil. Janice pomalu přikývla. Znám někoho, řekla. Důchodce z policie. Teď dělá soukromého vyšetřovatele. Tiše, profesionálně. Pokud se něco děje, zjistí to. Můj žaludek se obrátil. Myslíš tím někoho najmout, aby ji sledoval? Myslím, zjistit, jestli jsou tvoje instinkty správné, řekla Janice rozhodně. Protože pokud ano, Eddie je v nebezpečí. Nefyzickém nebezpečí, ale takovém, které ničí životy. Finanční nebezpečí, emocionální nebezpečí a nemůžeš ho chránit, pokud nevíš, před čím ho chráníš. Zírala jsem na svůj čaj. Co když se mýlím? Co když jsem jen paranoidní stará žena, která se nedokáže vzdát svého syna? Janice mi stiskla ruku. Takže to víš a můžeš to pustit. Ale Rutho, znám tě už 40 let. Nejsi paranoidní. Jsi opatrný a tvé instinkty nikdy nebyly špatné. Podíval jsem se na ni. Jak se jmenuje? Pan Patel, řekla. Pomohl mému bratranci minulý rok, když si myslela, že jí její obchodní partnerka něco ukradla. Ukázalo se, že měla pravdu. Patel všechno zjistil potichu. Žádné drama, jen fakta. Napsala jeho číslo na kousek papíru a podala mi ho. Dlouho jsem na něj zíral. Najmout někoho, aby vyšetřoval vlastní rodinu, se cítilo jako zrada. Cítilo se to jako přiznání, že láska nestačí, že důvěra má své hranice. Ale pak jsem si vzpomněl na Morenův hlas u brány. Jakmile se dům prodá, všechno zapadne na své místo. Myslel jsem na drahé šperky, designové kabelky, způsob, jakým se na můj dům dívala, jako by už byl její. Papír jsem složil a strčil do tašky. Děkuji, řekl jsem tiše. Janice mě zavedla ke dveřím a pevně mě objala. Děláš správnou věc, zašeptala. Řídil jsem domů a 20 minut seděl na své příjezdové cestě, než jsem vešel dovnitř. Další ráno jsem zavolal panu Patelovi. Jeho kancelář byla malá, nad daňovou přípravou ve starém centru Naples. Schody skřípaly, když jsem šel nahoru. Chodba voněla slabě po kávě a starém papíru. Když jsem zaklepal, klidný hlas řekl, vstupte. Pan Patel byl starší, než jsem očekával, možná 65.
Brýle, přátelská tvář, ten typ muže, kterému byste důvěřovali, že vám řekne pravdu, i když to bolí. Ukázal na židli naproti svému stolu. Paní Devsonová? Ano. Janice mi řekla, že byste možná zavolala. Posaďte se. Posadil jsem se a složil ruce do klína. Nevím, kde začít. Čekal trpělivě, bez toho, aby mě spěchal. Nakonec jsem promluvil. Myslím, že moje snacha něco plánuje. Něco, co se týká mého domu a možná někoho jiného. Nemám důkazy, jen pocit. A rozhovor, který jsem neměl slyšet. Řekl jsem mu všechno, stejný příběh, který jsem řekl Janice. Poslouchal, aniž by mě přerušoval. Dělal si poznámky na žlutém bloku. Když jsem skončil, položil pero a podíval se na mě. Paní Devsonová, řekl tiše, co popisujete, vypadá jako vzorec. Ty drahé věci, tlak na prodej vašeho domu, soukromé telefonní hovory. To nejsou náhody. Naznačují úmysl. Takže si myslíte, že mám pravdu. Myslím, že máte právo znát pravdu, řekl. A mohu vám pomoci ji najít. Ale musím být k vám upřímný ohledně něčeho. Přikývl jsem. Když se na to podívám, mohu najít věci, které nechcete vidět. Věci o vaší snache. Možná věci o vašem synovi. Pravda se nevždy cítí dobře. Moje hrdlo se sevřelo. Rozumím. Opřel se dozadu do své židle. Potřebuji 2 týdny, možná méně. Budu ji sledovat, dokumentovat její aktivity, prozkoumat její finance, pokud to bude možné, podívat se, s kým se schází, a pak ti přinesu všechno, co najdu. Kolik to bude stát? Řekl cenu. Bylo to víc, než jsem chtěl utratit, ale méně než ztráta mého domu, méně než vidět, že můj syn je zneužíván. Dobře, řekl jsem. Přikývl a vstal, natáhl ruku. Rychle se s tebou spojím. Podal jsem mu ruku a odešel. Dalších 2 týdny byly nejdelší v mém životě. Snažil jsem se zaměstnat. Uklízel jsem dům, i když to nebylo potřeba. Pekl jsem chléb, který jsem nejedl. Organizoval jsem skříně, které už byly organizované. Každýkrát, když zazvonil můj telefon, poskočilo mi srdce. Ale nikdy to nebyl on. Jen telemarketeři, jen spamové hovory. Eddie mi během těch 2 týdnů jednou poslal SMS. Ahoj mami, doufám, že se máš dobře. Pokusíme se brzy přijít na návštěvu. Pokusíme se. Ne, že bychom ti chyběli. Ne, že bychom tě chtěli vidět. Pokusíme se. Dlouho jsem zírala na tu zprávu, než jsem odpověděla. Těším se, zlato. Nic jsem se nedozvěděla zpět. V noci jsem ležela vzhůru a zírala na strop, představujíc si, co by mohl Patel zjistit. Část mě doufala, že nic nenajde. Že Morin byl prostě materialistický. Že telefonát znamenal něco neškodného, že přeháním. Ale jiná část mě, ta, která byla měsíce umlčena pochybnostmi a vinou, věděla lépe. Matky vědí, že cítíme nebezpečí kolem našich dětí, jako zvířata cítí bouře. A já jsem tuto bouři cítila už dlouhou dobu. Ve 14. dni zazvonil můj telefon. Neznámé číslo, zvedla jsem ho. Paní Devsonová, tady je pan Patel. Moje ruka se stáhla kolem telefonu. Ano, mám to, co si žádala, řekl tiše. Měla bys přijít. Mé srdce kleslo. Našla si něco? Bylo ticho. Ano, řekl. Myslím, že bude lepší, když si promluvíme osobně. Zavřela jsem oči. Budu tam za hodinu. Zavěsila jsem a sedla si na okraj postele. Mé ruce se třásly. 2 týdny jsem si říkala, že možná se pletu. Možná to všechno bylo v mé hlavě. Možná jsem byla jen osamělá vdova,
která hledala problémy tam, kde nebyly. Ale tón v Patelově hlase mi řekl všechno, co jsem potřebovala vědět. Našel něco a bylo to špatné. Pomalu jsem vstala, vzala si tašku a šla k autu. Jízda k jeho kanceláři se zdála delší, než měla být. Každá červená světla se zdála trvat věčnost. Každá zatáčka se zdála úmyslná. Když jsem konečně znovu vystoupila na ty vrzající schody a zaklepala na jeho dveře, okamžitě je otevřel. Jeho obličej byl vážný. Vstupte, paní Devsonová. Vešla jsem dovnitř a sedla si do stejné židle, ve které jsem seděla před 2 týdny. Patel si sedl naproti mě a položil mezi nás na stůl tlustou manilovou složku. Dlouho se na mě díval. Než to otevřu, řekl tiše, chci, abys věděla, že to, co uvidíš, bude bolet, ale žádala si opravdu a zasloužíš si ji. Přikývla jsem, moje hrdlo bylo příliš těsné, abych mohla mluvit. Pomalu otevřel složku a pak řekl slova, nikdy na to nezapomenu. Musíš se připravit. První věc, kterou pan Patel vytáhl ze složky, byla fotografie. Tiše to posunula přes stůl ke mně, aniž by řekla slovo. Vzal jsem to do třesoucích se rukou. Byla to Moren, která stála před restaurací, kterou jsem nepoznával, oblečená v šatech, které jsem ji ještě nikdy neviděl nosit, usmívající se. Ale nebyla sama. Vedle ní stál muž, vysoký, dobře oblečený. Jeho ruka spočívala na jejím dolním hřbetu způsobem, který byl příliš důvěrný, příliš pohodlný. Zíral jsem na fotografii, snažil se to pochopit. Kdo je to, zeptal jsem se tiše. Jmenuje se David Brennan, řekl Patel. Vlastní firmu na komerční nemovitosti ve Fort Myers. Podíval jsem se na něj. Nemovitosti? Patel pomalu přikývl. Vytáhl další fotografii. Ta ukazovala Moren a stejného muže, jak nastupují do štíhlého černého auta. Jeho ruka byla opět na jejím pase. Smála se. Ještě jedna fotografie. Ti dva, jak vstupují do hotelu. Můj žaludek se otočil. Jak dlouho to už trvá? Zeptal jsem se, můj hlas sotva nad šepotem. Nejméně 4 měsíce, řekl Patel. Možná déle. Sledoval jsem ji ve 3 různých okamžicích. Pokaždé se s ním setkala. Oběd, večeře, hotely. Na chvíli se odmlčel. Paní Devsonová, musím vám ukázat něco jiného. Vytáhl hromádku vytištěných stránek, účtenek, bankovních výpisů z kreditních karet. Moren utrácela peníze, které daleko přesahují její příjem, vysvětlil. Butik, kde pracuje, platí asi $12 za hodinu. Pracuje na částečný úvazek. To je možná $1500 měsíčně po zdanění. Ukázal na jednu z účtenek. Tento náramek koupila před 2 týdny. Zaplatila $3000 v hotovosti. Další účtenka. Tato taška, 2200, také v hotovosti. Rozložil přede mnou papíry. V posledních 6 měsících utratila téměř $30 000 za luxusní zboží. Žádný z těchto nákupů není sledovatelný na kreditní karty na její jméno. Všechny nákupy v hotovosti. Zíral jsem na čísla. Kde na to bere peníze? Patelův výraz se stemnil. To je tam, kde se to zhoršuje. Vytáhl další dokument, vytištěný e-mail, na některých místech označený. Mohl jsem si prohlédnout některé komunikace mezi Morin a panem Brennanem prostřednictvím kontaktu, kterého mám. Tento e-mail byl odeslán před 3 týdny. Podal mi ho. Pomalu jsem ho četl. Slova se na začátku rozmazávala. Musel jsem několikrát mrknout, abych se soustředil. Byl od Morin Davidovi. Předmět zněl aktualizace časového plánu. Pokračoval jsem ve čtení, Davide, Eddie se konečně dostává k rozumu.
Pracoval jsem na něm měsíce ohledně domu. Začíná to vidět z mého pohledu. Jeho matka nepotřebuje tolik prostoru. Jakmile ho přesvědčím, aby ji nechal prodat, můžeme pokračovat. Nemovitost má hodnotu alespoň 600 000, možná více, v závislosti na trhu. Eddie to nakonec zdědí, ale nemáme čas na to čekat. Potřebuji, aby ji teď tlačil k prodeji, dokud je ještě zdravá a může být přesvědčena. Jakmile prodej proběhne, Eddie a já budeme mít dost na slušnou zálohu na naše vlastní místo. To by ho mělo na chvíli učinit šťastným a zaměstnaným. Jakmile bude rozvod dokončen, můžeme pokračovat bez komplikací. Stále nic podezřívá. Jen buď trpělivý. To všechno bude stát za to. Přečetl jsem to 3krát. Po každé slova zasáhla silněji poté, co rozvod byl dokončen. Stále nic podezřívá. Jakmile prodej proběhne, začaly mi ruce tak silně třást, že jsem musel papír odložit. Plánuje ho opustit. Šeptal jsem. Patel přikývl. Ano, ale ne dříve, než dostane, co chce. Plán se zdá být tento. Přesvědčit Eddieho, aby na tebe tlačil, aby prodal svůj dům. Použít výnosy k tomu, abyste společně koupili dům. Pak, jakmile bude všechno zařízeno a peníze budou v bezpečí, požádá o rozvod. V manželství, které je tak krátké, s společným majetkem, může odejít s významnou částkou. Cítil jsem se nemocný. A Eddie nemá tušení. Žádné. Patel řekl. Z toho, co vidím, věří, že ho miluje. Věří, že spolu budují život. Nemá tušení, že ho používá jako odrazový můstek. Přitiskl jsem si ruku na ústa. Celou dobu jsem si myslel, že je Moren jen manipulativní, prostě chamtivá, prostě špatný vliv. Ale tohle bylo mnohem horší. Nechtěla jen můj dům. Nevyvíjela tlak jen na Eddieho. Ničila ho, využívala jeho důvěru, jeho lásku, jeho loajalitu k jeho matce jako zbraň, aby získala, co chtěla. A když bude hotovo, nechá ho s ničím. Patel přes stůl natáhl ruku a položil pevnou ruku na stůl vedle mé. Vím, že je to těžké slyšet, řekl tiše. Ale musela si to vědět, protože pokud to nezastavíš, tvůj syn všechno ztratí. Své manželství, své peníze a možná i svůj vztah s tebou, pokud ti dá vinu, že si neprodala, když ona žádala. Podíval jsem se na něj, slzy rozmazávaly můj zrak. Jaký druh člověka tohle dělá? Šeptal jsem. Patelova tvář byla laskavá, ale rozhodná. Druh, který vidí lidi jako nástroje, ne jako lidské bytosti. Znovu shromáždil fotografie a dokumenty do složky a zavřel ji. Teď máš možnosti, paní Dawson. Můžeš to ukázat Eddiemu. Můžeš Moren konfrontovat. Můžeš právně chránit svůj majetek, aby nikdy nedostala, co chce. Nebo můžeš udělat všechno 3. Otřel jsem si oči a hluboce se nadechl. Nejprve musím chránit svůj dům, řekl jsem. Za všechno, pokud má v úmyslu manipulovat Eddieho, aby mě přiměla prodat, musím se ujistit, že to není ani možné. Patel přikývl. Chytré. Znám dobrou právničku na rodinné právo, někoho, kdo se specializuje na plánování majetku a ochranu majetku. Mohu ti dát její číslo, prosím. Napsal jméno a číslo na malou kartičku a podal mi ji. Právnička Rebecca Harris. Počkej, Rebecca je zakázané jméno. Nech mě to změnit. Právnička Sarah Harris. Může ti pomoci založit trust nebo jinou právní ochranu, řekl Patel. Ujisti se, že tvé vlastnictví zůstane tvoje, bez ohledu na to, co se někdo snaží. Vzal jsem kartičku a strčil ji do tašky spolu se složkou. Děkuji, řekl jsem tiše. Za nalezení pravdy, i když to bolí. Patel vstal a doprovodil mě ke dveřím.
Paní Dawson, řekl, když jsem vstoupil do chodby. Jsi silnější, než si myslíš, a děláš to správné. Nejen pro sebe, ale i pro svého syna. Přikývl jsem, i když jsem si nebyl jistý, jestli mu věřím. Sestoupil jsem po těch vrzajících schodech a vkročil na slunce. Svět vypadal stejně jako před hodinou. Ty stejné ulice, stejné ovzduší, stejné teplo ve vzduchu. Ale všechno se změnilo. Nastoupila jsem do svého auta a dlouho tam seděla, zírajíc na mapu na sedadle spolujezdce. Uvnitř byly fotografie z rady, důkazy lží, důkazy plánu, který byl navržen tak, aby zničil život mého syna a ukradl všechno, na čem jsme s manželem pracovali. Myslela jsem na Eddieho, na to, jak se na Moren díval, když začali chodit. Jakoby byla to nejkrásnější, co se mu kdy stalo. Myslela jsem na to, jak ji bránil. Na to, jak se ode mě odvrátil, aby ji učinil šťastnou. A teď jsem věděla proč. Protože mu několik měsíců šeptala do ucha, zasévala semínka pochybností, přesvědčila ho, že jeho matka je problém, že já je brzdím, že můj dům je příležitost, ne domov. A on jí věřil, protože ji miloval, a ona tu lásku používala jako nástroj. Vzala jsem mapu a přitiskla ji k hrudi. Nepřišla jen pro mého syna. Přišla pro všechno. Ale udělala jednu chybu. Podcenila mě. Myslela si, že jsem jen osamělá stará vdova, která by udělala cokoliv, aby její syn byl šťastný. Myslela si, že jsem snadno manipulovatelná, snadno pod tlakem, snadno zlomitelná. Mýlila se. Nastartovala jsem auto a vyjela z parkoviště. Měla jsem práci, kterou bylo třeba udělat, a tentokrát bych nečekala, až mě někdo jiný ochrání. Ochráním se sama a ochráním svého syna, ať už věděl, že to potřebuje, nebo ne. Následující ráno jsem zavolala právničce Rebece Harrisové. Její kancelář byla v centru, v jedné z těch novějších budov se skleněnými okny a leštěnými podlahami. Typ místa, které působilo profesionálně a vážně. Potřebovala jsem vážnost. Recepční mě zavedla do malé zasedací místnosti, kde na mě čekala Rebeka. Byla mladší, než jsem očekávala, možná na konci 30, s ostrýma očima a klidnou přítomností, která mě okamžitě uklidnila. Paní Dawsonová, řekla, když vstala, aby mi potřásla rukou. Pan Patel mi řekl, že byste mohla zavolat. Prosím, posaďte se. Sedla jsem si a položila mapu, kterou mi Patel dal, na stůl mezi námi. Musím chránit svůj dům, řekla jsem jednoduše. A musím zajistit, aby mě nikdo nemohl přinutit ho prodat. Ne můj syn, ne jeho žena, nikdo. Rebeka přikývla a otevřela blok na poznámky. Povězte mi, co se děje. Řekla jsem jí všechno. Celý příběh. Morenina manipulace, aféra, plán použít Eddieho, aby mě přesvědčil ho prodat, e-maily, které vytyčovaly její časovou osu. Rebeka poslouchala, aniž by mě přerušila. Když jsem skončila, opřela se v křesle a složila si ruce. Paní Dawsonová, máte více kontroly, než si uvědomujete, řekla. A můžeme zajistit, aby to tak zůstalo. Vysvětlila mi to slovy, kterým jsem rozuměl. Živá důvěra. Umožnilo by mi to mít plnou kontrolu nad mým majetkem, dokud budu žít. Nikdo mě nemohl donutit prodat. Nikdo mi to nemohl vzít. A když nakonec zemřu, dům bude převeden podle mých přání, ne podle požadavků někoho jiného. Můžeme také přidat podmínky. Rebeka řekla, například, pokud chceš zajistit, aby tvůj syn zdědil majetek, můžeme zahrnout klauzuli, která ho ochrání před nároky manžela při rozvodu. Můžeme také specifikovat, že pokud se někdo pokusil tě manipulovat nebo přimět k prodeji, budou z dědictví zcela vyloučeni. Zíral jsem na ni. Můžeš to udělat? Absolutně. Je to tvůj majetek, paní Dawsonová. Ty rozhoduješ, co se s ním stane.
Ne tvůj syn, ne jeho žena. Ty. Poprvé za měsíce jsem cítil něco, co jsem téměř zapomněl. Sílu. Ne nad ostatními lidmi, ale nad svým vlastním životem, svými vlastními rozhodnutími. To chci, řekl jsem odhodlaně. Všechno. Rebeka se usmála. Dobře. Připravím dokumenty. Musíš je podepsat v přítomnosti notáře a já zajistím, aby bylo vše správně podáno. Jakmile to bude hotové, je tvůj dům trvale chráněn. Na chvíli se odmlčela. Ale musím se zeptat. Co plánuješ udělat se svým synem? Řekneš mu, co jsi zjistila? Dlouho jsem nad tím přemýšlel. Ano, řekl jsem tiše. Ale ještě ne. Než budu připraven. Než uvidí pravdu svýma vlastníma očima. Rebeka pomalu přikývla. Buď opatrná. Tento typ konfrontací může špatně dopadnout, pokud se nezvládnou správně. Lidé nereagují vždy tak, jak doufáš, že zareagují. Vím to, řekl jsem. Ale zaslouží si to vědět. I když ho to zničí. Protože pokud mu to neřeknu, ona ho stejně zničí. Rebeka přešla přes stůl a položila svou ruku na mou. Děláš to správně, řekla tiše. Pro sebe a pro něj. O 3 dny později jsem se vrátil do její kanceláře, abych podepsal papíry. Dokumenty byly tlusté, plné právního jazyka, kterému jsem rozuměl jen z části. Ale Rebeka mě provedla každou stránkou, každou klauzulí, každou ochranou. Když jsem podepsal své jméno na dno, cítil jsem, jak se ve mně něco posunulo. Síla. Dům byl zcela, právně, neodvolatelně můj. Moren mohla plánovat, co chtěla. Mohla šeptat do Eddieho ucha. Mohla plánovat, manipulovat a lhát, ale můj dům nikdy nezíská. Vyšel jsem z té kanceláře s hlavou výš, než byla za měsíce. Ten večer jsem seděl u svého kuchyňského stolu s patelovou složkou rozloženou přede mnou. Fotografie, účtenky, e-maily, bankovní výpisy, důkazy o zradě, důkazy o lžích. Studoval jsem každý detail. Naučil jsem se časovou osu z paměti. Četl jsem e-maily, dokud jsem je nemohl odříkat z paměti. A pak jsem začal plánovat. Myslel jsem na Eddieho, na syna, kterého jsem vychoval, na chlapce, který mi držel ruku, když jsme přecházeli ulici. Na teenagera, který mi přinesl květiny na den matek, i když neměl peníze. Na mladého muže, který plakal na pohřbu svého otce a řekl mi, že se o mě vždy postará. Ten chlapec tam stále seděl, pohřbený pod Morinovou manipulací, zmatený jejími lžemi, oslepený láskou. Ale stále tam byl a já ho šel vrátit. Ne s hněvem, ne s obviněními, ale s pravdou. Potřeboval jsem ho, aby viděl, co jsem viděl, aby cítil zradou, kterou jsem cítil, abych pochopil, že žena, kterou miloval, ho používala jako prostředek k tomu, aby ukradla od jeho vlastní matky. Ale musel jsem být také chytrý. Kdybych mu jen ukázal mapu a řekl, podívej se, co dělá tvoje žena, bránil by ji. Dělal by výmluvy. Obvinil by mě z žárlivosti nebo touhy po kontrole, nebo že se nedokážu odpoutat. To je to, co lidé dělají, když je pravda příliš bolestivá. Odpírají ji. Chrání lež, protože lež se cítí bezpečněji. Takže jsem potřeboval okamžik. Okamžik, kdy nemohl popřít, co bylo přímo před jeho nosem. Okamžik, kdy byla pravda nespochybnitelná. Myslel jsem na prázdniny, na rodinné tradice, na okamžiky, kdy lidé spouštějí svou obranu a ukazují, kdo skutečně jsou. A pak mě to napadlo. Štědrý večer. Vytáhl jsem svůj kalendář a počítal týdny. 2 měsíce. Měl jsem 2 měsíce na přípravu. 2 měsíce, abych zajistil, že všechno bude na svém místě. 2 měsíce na naplánování jediné noci, která všechno změní.
Sáhl jsem po peru a kousku papíru. Začal jsem psát. Seznam hostů, jen Eddie a Moren, menu. Eddieho oblíbené pokrmy. Jídlo, které jsem dříve připravoval, když byl chlapec, dárky. Pečlivě jsem o tom přemýšlel. Co by pro Eddieho něco znamenalo? Co by mu ukázalo, že ho stále miluji, i po všem? Auto. Mluvil o tom měsíce, že chce mít hezčí auto. Šetřil jsem. Ne proto, že bych mu něco dlužil, ale protože láska nekončí jen proto, že je zraněná. A pro Moren, designovou kabelku, ne proto, že by si ji zasloužila, ale protože jsem chtěl, aby se cítila bezpečně, pohodlně a naivně. Chtěl jsem, aby si myslela, že vyhrála. Chtěl jsem, aby věřila, že jsem jen bláznivá stará žena, která je zaplavuje dárky, protože zoufale toužím po jejich schválení. A pak, když byla na svém nejistějším, když si myslela, že noc jde přesně tak, jak plánovala, bych předložil pravdu. Ne křikem, ne slzami, jen fakty, fotografie, e-maily, účtenky. Nechat důkazy mluvit za sebe. Složil jsem papír a odložil ho stranou. Pak jsem vytáhl velkou manilovou obálku z zásuvky, ten typ s kovovým uzávěrem. Pomalu, opatrně, jsem do ní vložil každý kus důkazu. Fotografie Moren s Davidem, účtenky ukazující hotovostní nákupy, vytištěné e-maily, které popisovaly její plán, bankovní výpisy, všechno. Zapečetil jsem obálku a napsal Eddieho jméno na přední stranu úhledným písmem. Pak jsem ji položil do zásuvky stolu vedle mého oblíbeného křesla v obývacím pokoji. Toho samého křesla, na kterém bych seděl na Štědrý večer. Toho samého křesla, na kterém bych svému synovi předal pravdu. Dlouho jsem zíral na obálku. Část mě chtěla Eddiego okamžitě zavolat, abych ho varoval, abych ho prosil, aby viděl, co se děje, než bude příliš pozdě. Ale věděl jsem, že to nebude fungovat. Musel to vidět sám. Musel cítit tíhu zrady ve svých vlastních rukou. Zavřel jsem zásuvku a vstal. 2 měsíce. Mohl jsem čekat 2 měsíce. Čekal jsem už tak dlouho. Šel jsem k oknu a podíval se na ulici. Slunce zapadalo. Obloha zbarvila růžově a oranžově, jako vždy na Floridě. Poprvé po dlouhé době jsem se necítil vystrašený. Necítil jsem se slabý. Cítil jsem se připravený. Moren si myslela, že hraje hru. Myslela si, že má všechny figurky na svém místě. Myslela si, že je o 10 kroků napřed. Ale na něco zapomněla. Matky se nevzdávají svých dětí. Ne, když jsou v nebezpečí. Ne, když jsou zneužívány. Ne, když jsou ničené někým, kdo je nemá opravdu rád. Otočil jsem se od okna a zašeptal do prázdné místnosti. Štědrý večer. Týdny ubíhaly pomalu. Listopad přišel a odešel. Počasí se trochu ochladilo, i když to na Floridě znamenalo, že můžete venku chodit, aniž byste měli pocit, že vstupujete do trouby. Tyto týdny jsem trávil přípravami, nejen na Štědrý večer, ale na všechno, co mělo následovat. Kontaktoval jsem prodejce ohledně ojeté BMW, něco spolehlivého, něco, co by se Eddieho líbilo. Prodejce mi ukázal několik možností a já si vybral jednu, která byla 3 roky stará, ale vypadala jako nová. Čistý interiér, nízký počet kilometrů, typ auta, na které by byl mladý muž, který začíná svou kariéru, hrdý. Zaplatil jsem to celé. Žádné financování, žádné půjčky. Stálo to na parkovišti prodejce s mým jménem na papírech, čekající na Štědrý večer. Také jsem šel do designového obchodu v centru, obchodu, kde ženy s více penězi než rozumem procházely hodiny kabelky, které stály více než mé měsíční nákupy. Prodavačka se ke mně přiblížila s zdvořilým úsměvem. Mohu vám pomoci něco najít? Potřebuji kabelku, řekl jsem. Něco drahého.
Něco, co by ohromilo mladou ženu, která má ráda luxus. Ukázala mi několik možností. Vybral jsem si jednu, která vypadala elegantně, ale skromně, typ, který by Moren chtěla ukazovat na fotografiích. Zaplatil jsem to stejným způsobem jako auto, celé, bez váhání. Prodavačka to pečlivě zabalila do hedvábného papíru a vložila to do značkové tašky. Šťastná příjemkyně, řekla s úsměvem. Přikývl jsem, ale nevrátil jsem úsměv. Šťastný nebylo slovo, které bych použil. Na začátku prosince jsem byl připraven poslat pozvánku. Seděl jsem u kuchyňského stolu s telefonem v ruce, zíral na Eddieho jméno v kontaktech. Mohli bychom jednoduše zavolat, ale SMS se zdála bezpečnější, méně pravděpodobné, že vyvolá otázky, na které jsem ještě nebyl připraven odpovědět. Pečlivě jsem napsal. Ahoj, zlato. Rád bych vás s Moren pozval na večeři na Štědrý večer. Už je to dlouho, co jsme spolu trávili svátky. Dej mi vědět, jestli můžeš přijít. S láskou, máma. Stiskl jsem odeslat, než jsem o tom mohl příliš přemýšlet. O 3 hodiny později mi telefon zavibroval. Nebyl to Eddie, kdo odpověděl. Byla to Moren. Ahoj, Ruth. To zní skvěle. Budeme tam. Také jsem chtěl s tebou mluvit o situaci s domem. Štědrý večer by byl perfektní okamžik, abychom to probrali. Do té doby. Zíral jsem na zprávu. Nemohla si pomoci. I v reakci na jednoduché pozvání na večeři musela zmínit dům. Musela mi připomenout, že má plán, že to pro ní není jen taková rodinná schůzka. Byla to příležitost. Položil jsem telefon a zhluboka se nadechl. Myslela si, že vstupuje do vyjednávání, příležitosti, jak mě konečně přesvědčit k prodeji. Chvíle, kdy mohla Eddieho přimět, aby na mě vyvíjel osobní tlak, tváří v tvář, dokud bych se nepodvolil. Neměla tušení, do čeho se opravdu dostává. Eddie poslal SMS hodinu poté. Děkuji, mami. Těším se na to. Krátké, zdvořilé, odtažité, ale přišel. To bylo jediné, co se počítalo. Dny před Štědrým dnem byly zvláštní. Uklízel jsem dům, i když už byl uklizený. Ozdobil jsem stromeček stejnými ozdobami, které jsme s Rajem používali už desítky let. Pověsil jsem světla kolem oken. Postavil jsem betlém, který nám dala Rajova matka, když jsme se právě vzali. Všechno vypadalo slavnostně, teple a lákavě, ale pod povrchem. Připravoval jsem se na válku. Ne na tu hlučnou. Ne na tu s křikem a rozbitým nádobím. Na tu tichou. Na tu, která se vedla pravdou a dokumenty a důkazy, které se nedaly vyvrátit. Cvičil jsem, co bych řekl, jak bych zůstal klidný, jak bych obálku předložil bez emocí, bez hněvu, aniž bych Morin dal šanci překroutit příběh. Nechal bych fakta, aby mluvila za sebe. 3 dny před Vánocemi jsem vyzvedl BMW od dílera. Umyli ho pro mě a na kapotu uvázali velkou červenou mašli. Opřel jsem se opatrně domů a zaparkoval ho v garáži, mimo dohled. Eddie ho uvidí až na Štědrý den. Zabalil jsem také Moreninu kabelku. Dražší papír, hedvábná stužka. Ujistil jsem se, že to vypadá, jako bych o tom přemýšlel, jako by mi na tom záleželo, protože jsem chtěl, aby věřila, že se stále snažím získat její schválení. Noc před Štědrým dnem jsem nemohl spát. Ležel jsem v posteli a zíral na strop, přemýšlel o všem, co se mohlo pokazit. Co když mi Eddie nevěří? Co když si myslel, že jsem důkazy vyrobil? Co když dá Morin přednost před pravdou? Co když odejde a už se se mnou nikdy nebude bavit? Myšlenky kroužily v mé hlavě jako supy. Ale pak jsem pomyslel na alternativu. Pokud bych nic nedělal, Moren by ho stále manipulovala. Tlačila by na něj, aby mě přesvědčil prodat můj dům.
Vzala by peníze, požádala o rozvod a zanechala by ho zničeného a bez peněz. A on by se nikdy nedozvěděl, že jsem to mohl zastavit, že jsem měl pravdu v rukou a rozhodl se zůstat sticha. S tím jsem nemohl žít. Ať se zítra stane cokoliv, Eddie to bude vědět. Ať už udělá s těmito informacemi cokoliv, bylo to na něm, ale nenechal bych ho slepě kráčet do záhuby. Vstal jsem z postele a šel do obývacího pokoje. Otevřel jsem zásuvku, kde jsem před týdnem položil obálku. Stále tam ležela, pečlivě uzavřená, těžká pravdou. Vzal jsem ji do ruky a chvíli ji držel. Poté jsem ji nesl do své ložnice a položil ji na noční stolek vedle postele. Zítra bych to položil do zásuvky vedle mého křesla v obýváku, kde by to bylo skryté a připravené čekat. Znovu jsem se vrátil do postele a zavřel oči. A poprvé po měsících jsem usnul, aniž by mě v hrudi svírala úzkost, protože jsem už nečekal na něco hrozného, co by se mělo stát. Byl jsem připravený. Ráno štědrého dne přišlo s jasnou oblohou a teplým vzduchem. Probudil jsem se brzy, udělal kávu, sedl si na zadní verandu a díval se na východ slunce nad plotem sousedů. Svět se zdál tichý, poklidný. Myslel jsem na Raye, na to, co by řekl, kdyby byl tady. Pravděpodobně by mi řekl, že dělám správnou věc, že chránit Eddieho znamená říct mu pravdu, i když to bolí. Ray nikdy neměl rád lháře. Neměl trpělivost pro manipulaci nebo podvod. Nenáviděl by Moren. Dopil jsem kávu a šel dovnitř. Bylo potřeba udělat práci. Strávil jsem ráno vařením. Pečený krůtí, česnek, bramborová kaše, kukuřičný chléb, zelené fazolky se slaninou, brusinková omáčka. Všechna Eddieho oblíbená jídla. Dům se naplnil vůní domova. Druh vůní, které vám dávají pocit bezpečí. Opatrně. Prostřel jsem stůl s hezkým nádobím. Příbory, které jsme s Rayem dostali jako svatební dar. Látkové ubrousky, které jsem používal jen při zvláštních příležitostech. Všechno vypadalo dokonale. Umístil jsem zabalenou kabelku pod stromeček. Vedle jsem položil malou krabičku s klíči od auta. Pak jsem šel do své ložnice a vzal obálku. Nesl jsem ji do obýváku a položil ji do zásuvky vedle svého křesla. Z dohledu, čekající, stál jsem tam chvíli, zíral na zavřenou zásuvku. Dnes večer se všechno změní. Buď Eddie uvidí pravdu a rozhodne se chránit sám sebe, nebo to odmítne a zvolí Moren. Tak či onak, budu to vědět a konečně přestanu žít v této bolestné limbu, kdy vidím svého syna, jak je ničen, a jsem bezmocný to zastavit. Hluboce jsem se nadechl. Pak jsem šel do kuchyně, abych dokončil večeři. Bylo skoro čas. Dorazili přesně v 18 hodin. Slyšel jsem auto výjíždět na příjezdovou cestu a hluboce se nadechl, než jsem otevřel dveře. Eddie stál na verandě s lahví vína. Usmál se, když mě uviděl, ale jeho oči to úplně nedosáhly. Druh úsměvu, který dáte, když si nejste jisti, co můžete očekávat. Ahoj, mami. Veselé Vánoce. Veselé Vánoce, zlato. Pevně jsem ho objal. On mě objal zpět, ale jen na chvíli, než se stáhl. Moren šla za ním, scrollujíc na svém telefonu. Na chvíli se podívala nahoru. Ahoj, Ruth. Něco voní dobře. Děkuji. Vstupte dovnitř. Večeře je skoro hotová. Vstoupili dovnitř. Eddie se rozhlédl po ozdobách, stromečku, stole prostřeném nádobím. Wow, mami, opravdu si se snažila. Chtěla jsem, aby to bylo zvláštní, řekl jsem tiše. Moren vešla do obývacího pokoje, její oči skenovaly nábytek, stěny, okna. Znovu to dělala, hodnotila, počítala. Chvíli jsem se na ní podíval, pak jsem se zase otočil k Eddiemu. Chceš něco k pití před večeří? Samozřejmě,
Vezmu si trochu vody. Šli jsme spolu do kuchyně, jen ve dvou. Na krátkou chvíli to vypadalo normálně. Jak se máš, mami, zeptal se. Dobře, řekla jsem, zatímco jsem nalévala sklenici. Jsem zaneprázdněná přípravami na večer, přikývl. Ale jeho myšlenky se zdály být jinde. A ty, zeptala jsem se. Jak to jde v práci? Dobře, hodně práce. Víš, jak to je. Vzal sklenici a pil, aniž by se na mě podíval. Chtěla jsem natáhnout ruku, abych se ho dotkla a řekla mu všechno, co jsem v tu chvíli cítila, ale zadržela jsem se. Ještě ne. Moren se objevila ve dveřích. Eddie, pojď se podívat. Podíval se na mě a pak odešel z kuchyně. Stála jsem tam sama, s rukama kolem okraje stolu. Večeře byla napjatá. Seděli jsme u stolu s talíři plnými jídla, ale rozhovor působil nuceně, prázdně. Eddie mluvil o své práci. Kladla jsem zdvořilé otázky. Moren skoro nic neříkala. Šťouchala do svého krůtího masa, procházela si telefon mezi sousty a dvakrát se podívala na hodinky. Jako by měla být někde jinde, snažila jsem se to ignorovat. Soustředila jsem se na Eddieho. Cestou jedl bramborovou kaši stejným způsobem, jako když byl dítě, s příliš velkým množstvím másla. Chvíli jsem si dovolila vzpomenout na chlapce, kterým býval. Chlapce, který se smál mým hrozným vtipům. Chlapce, který mi pomáhal nosit nákupy, aniž bych o to požádala. Chlapce, který mi říkal, že jsem nejlepší kuchařka na světě, i když jsem maso spálila. Ten chlapec v něm stále byl. Musela jsem tomu věřit. Po večeři jsme se přesunuli do obývacího pokoje. Světla na stromečku jemně blikala. Místnost působila teple, téměř poklidně, ale mé srdce bušilo. Uděláme si dárky, zeptala jsem se, zatímco jsem si hlas držela lehký. Eddie přikývl. Jistě. Natáhla jsem se pod stromeček a nejprve vytáhla malou krabičku, tu s klíči od auta. Podala jsem ji Eddieho. To je pro tebe, zlato. Vypadal překvapeně. Mami, nemusela si mi nic dávat. Chtěla jsem to. Pomalu otevřel krabičku. Když uviděl klíče, jeho obličej se vyprázdnil. Pak mu oči povyrostly. Mami, to je. Jdi se podívat do garáže, řekla jsem tiše. Vstal, klíče držel, jako by se měli ztratit, pokud by se příliš rychle pohnul. Šel k bočním dveřím vedoucím do garáže a otevřel je. Slyšela jsem, jak se mu zadrhl dech. Mami, BMW. Otočil se, aby se na mě podíval, jeho obličej byl směsicí šoku a neuvěření. Nemusela si to dělat. Vím, řekla jsem. Ale chtěla jsem to. Tvrdě pracuješ. Zasloužíš si něco hezkého. Vrátil se zpět do obývacího pokoje a objal mě. Tentokrát to bylo opravdové obětí. To, které mi připomnělo, proč to všechno dělám. Děkuji, zašeptal. Nevím, co říct. Nemusíš nic říkat. Odtrhl se, jeho oči se leskly. Moren stále seděla na pohovce a dívala se s nečitelným výrazem. Vzala jsem druhý dárek, designovou kabelku. A tohle je pro tebe, Moren. Přijala to, aniž by vstala, opatrně to otevřela, chvíli zvedla kabelku z hedvábného papíru. Její oči se rozjasnily. Otočila to v rukou, zatímco si prohlížela značkovou etiketu. Toen vytáhla svůj telefon a rychle si udělala selfie, zatímco ho držela. Roztomilé, řekla plochým tónem. Položila tašku vedle sebe na pohovku, jako by to byl polštář. Žádné poděkování, žádné uznání, jen odmítavé přijetí. Eddie se mírně zamračil, ale nic neřekl. Složil jsem si ruce do klína a čekal. Tohle bylo ono. Okamžik, na který jsem se zároveň těšil a obával.
Eddie si klírt hrdlo. Mami, ohledně tvého dárku. Podíval jsem se na něj. Nepohodlně se posunul. Nechtěl se mi podívat do očí. Letos jsme ti nic nekoupili. Slova visela ve vzduchu. Zamkal jsem, moje hruď se cítila těsně. Řekl jsem tiše. Eddie se snažil to rozesmát. Ano, řekl Moren. No, řekla, že se musíš naučit dávat, aniž bys něco očekávala zpět. Víš, že štědrost by neměla mít podmínky. Snažil se, aby to znělo rozumně, dokonce filozoficky. Ale slova padala jako kameny. Podíval jsem se na Moren. Opřela se o pohovku s překříženýma rukama. Na tváři měla malý spokojený úsměv. Nezahanbená, neomlouvající se, pyšná. Eddie pokračoval v mluvení, jeho hlas se stále tišil. Není to osobní, mami. Jen Morin si myslí, že je důležité, abychom se všichni naučili být méně materialističtí, zvlášť kolem svátků. Nejasně mávl k dárkům, které jsem jim dala. Byla si tak štědrá a my si toho vážíme. Opravdu. Ale mysleli jsme, že bys letos mohla prostě užívat dávat, aniž bys něco musela dostat zpět. Jeho hlas utichl. Morenin úsměv se mírně rozšířil. Myslela si, že vyhrála. Myslela si, že tenhle okamžik, tohle ponížení, mě zlomí, učiní mě zoufalou po jejich schválení, připraví mě udělat cokoliv, abych se znovu dostala do jejich přízně, včetně prodeje svého domu. Seděla jsem velmi tiše. Místnost se zdála menší. Světla příliš jasná. Teplo, které jsem se tak snažila vytvořit, se cítilo prázdně. Ale neplakala jsem. Nežádala jsem. Reagovala jsem jinak, než očekávala. Místo toho jsem cítila tu samou jasnost, kterou jsem cítila před měsíci. Stejnou sílu, kterou jsem cítila, když jsem podepisovala právní dokumenty, které chránily můj dům. Sáhla jsem do zásuvky vedle svého křesla. Moje ruka se netřásla. Vytáhla jsem obálku, silnou, těžkou, zapečetěnou pravdou uvnitř. Položila jsem ji na konferenční stolek mezi námi. Eddie se zmateně podíval. Morenin úsměv se mírně vytratil. No, řekla jsem klidně, můj hlas pevný. Pokud jde o lekce, dovol mi, abych ti něco naučila. Podívala jsem se Mín přímo do očí. Pokračuj, řekla jsem. Otevři to. Eddie se podíval na Mín, pak na obálku. Mín se pomalu naklonila dopředu. Její prsty na chvíli zaváhaly, než ji vzala. Otevřela kovové zapínání a vytáhla první fotografii. Barva zmizela z její tváře. Eddie se naklonil blíž, zamračený. Co to je? Moren se snažila vrátit fotku zpět do obálky, ale Eddie jí chytil zápěstí. Ukaž mi to. Přitáhl si obálku k sobě a vysypal obsah na stůl. Fotky se rozprostřely po povrchu. Bonuséné, vytištěné e-maily, bankovní výpisy. Eddie vzal jednu z fotografií do ruky. Jeho ruce začaly třást. Byla to Moren s jiným mužem. Jeho ruka na jejím pase, ona se na něj usmívala. Eddie jeho obličej zbledl. Co? Co to je? Jeho hlas se zlomil. Vzal další fotografii. Pak zase další. Pak uviděl e-mail. E-mail, ve kterém Moren popsala svůj plán, časovou osu, rozvod, dům. Pomalu ho četl, jeho rty se lehce hýbaly, zatímco zpracovával každé slovo. Když skončil, podíval se na Moren. Řekni mi, že to není pravda. Moren otevřela ústa, zavřela je, pak je otevřela znovu. Eddie, to není tak, jak to vypadá. Ona, tvoje matka se tě snaží proti mně poštvat. Je žárlivá. Vždycky byla žárlivá. Eddie jeho ruce teď třásly. Tak mi vysvětli ty fotografie.
Vysvětli ty e-maily. Vysvětli tohle. Držel v ruce účtenku za náramek, který nosila už týdny. $3000, Moren. Odkud máš $3000? Zakoktala, snažila se formulovat výmluvu, ale nic logického z ní nevyšlo. Eddie vstal, papíry stále svíral v rukou. Jeho obličej byl směsicí šoku, vzteku a bolesti. Plánovala si mě opustit, zašeptal. Poté, co si vzala peníze z domu mé matky. Plánovala si mě opustit. Morenin obličej se skřivil. Tvoje matka nás brzdila, zavčela. Potřebovali jsme ten dům, Eddie. Zasloužili jsme si ho a ona byla sobecká. Masky spadly. Ta sladká, milující žena zmizela. To, co teď stálo před námi, byla někdo chladný, vypočítavý, zoufalý. Eddie udělal krok zpět. Jdi pryč. Moren zamrkala. Co? Jdi pryč. Jeho hlas byl nízký, kontrolovaný, ale třásl se vzteky. Eddie, prosím, jen poslouchej. Ne, zakřičel. Jdi teď z domu mé matky. Moren na chvíli zůstala jako skamenělá. Pak, s výbuchem vzteku, popadla svou tašku a designovou kabelku, kterou jsem jí dala. Dobře. Budeš toho litovat, Eddie. Budeš litovat, že jsi si vybral jí místo mě. Vyběhla ke dveřím, její podpatky ostře klapaly o podlahu. Dveře zabouchla tak silně, že se ozdoby na stromečku ZAT řásly. A pak byla pryč. Ticho po Morenině odchodu bylo ohlušující. Eddie stál uprostřed obývacího pokoje, stále držel fotografie ve svých třesoucích se rukou. Jeho obličej byl bledý, jeho dech měl povrchní. Pak mu podlomila kolena. Zhroutil se na pohovku, zakryl si obličej rukama a zlomil se. Hluboké, třesoucí se vzliky, které přicházely z místa, kde jsem roky neslyšel. Ne od pohřbu Reja. Ne od dne, kdy jsme pohřbili muže, který ho vychoval, aby byl lepší než tohle. Pomalu jsem se k němu přiblížil a sedl si vedle něj. Nejprve jsem nic neřekl. Jen jsem mu opatrně položil ruku na rameno. Lekl se, pak se ke mně přitiskl. Obličej si zakrýval na mém rameni, jako když byl malý a svět se mu zdál příliš velký. Omlouvám se, mami. Hltal mezi vzliky. Omlouvám se. SSST, zašeptala jsem. Je to v pořádku. Není to v pořádku, řekl, když se stáhl, aby se na mě podíval. Jeho oči byly červené, plné slz a studu. Nechal jsem ji říct ty věci o tobě. Stál jsem tam a sledoval, jak s tebou zachází, jako bys nebyl nic. Věřil jsem jí, když říkala, že jsi egoistický. Opravu jsem tomu věřil. Jeho hlas se zlomil. A dnes večer, co jsem ti říkal o tom, že si nedáváš dárek, o tom, že se musíš něco naučit. Zakrýval hlavu, neschopen dokončit. Eddie, řekl jsem tiše, zatímco jsem vzal jeho ruku do své. Důvěřoval si někomu, kdo tě miloval. To není nedostatek. To je lidské. Ale měl jsem to vidět, řekl zoufale. Měl jsem vědět o těch drahých věcech. O tom, jak mluvila o tvém domě. O tom, jak mě neustále od tebe odtahovala. Hrubě si otřel oči. Jak jsem mohl být tak slepý? Zmáčkl jsem mu ruku. Protože láska nás někdy oslepuje. Nechává nás věřit v to nejlepší v lidech, i když jsou tu signály. A ona byla velmi dobrá v tom, co dělala. Pomalu, opatrně tě manipulovala. Neměl si šanci. Eddie se podíval na fotografii rozloženou po stole. Jak dlouho to už víš? Od září, řekl jsem tiše. Slyšel jsem ji na telefonu během tvého grilování mluvit o plánu na dům. Věděl jsem, že je něco špatně, ale nevěděl jsem, jak hluboko to sahá, tak jsem najal někoho, aby to zjistil. Podíval se na mě ohromeně.
Najal si vyšetřovatele. Přikývl jsem. Musel jsem znát pravdu. Ne pro sebe, pro tebe. Protože jsem viděl, co ti dělala. Viděl jsem, jak se stahuješ, měníš, a věděl jsem, že pokud to nezastavím, zničí tě. Eddieho obličej se opět skřivil. Nechal jsem ji to skoro udělat, zašeptal. Téměř jsem tě přesvědčil, abys ten dům prodal. Neustále říkala, že to potřebujeme, že to je jediný způsob, jak se posunout dál. A začal jsem jí věřit. Rozhlédl se po obývacím pokoji, na stromeček, na fotografie Ray na zdi, na dům, který postavili jeho rodiče. Téměř jsem ti to vzal. Ale to si neudělal, řekl jsem rozhodně. A to je to, co se počítá, zakrýval hlavu. Jen proto, že si mě zastavil. Kdybys to neobjevil, kdybys mi to dnes večer neukázal, jeho hlas se zlomil, všechno bych ztratil. Dům, ty, moje sebeúcta, všechno. Znovu jsem ho přitáhl blíž k sobě. Nestratil si mě, řekl jsem tiše. Nikdy mě nestratíš. Jsem tvoje matka. To se nemění, ať se stane cokoliv. Seděli jsme tak dlouho. Světla na stromečku jemně blikala. Dům byl tichý, kromě zvuku Eddieho dechu, zatímco se snažil uklidnit. Nakonec se stáhl a otřel si oči. Co mám teď dělat, zeptal se. O Maureen? Ovšem. Zhluboka jsem se nadechl. Chráníš se právně, finančně, emocionálně. Mluvíš s právníkem. Zajišťuješ, aby ti nemohla nic vzít. A pak začneš znovu budovat svůj život. Eddie pomalu přikývl, jako by se snažil všechno zpracovat. A ty? Zeptal se, zatímco se na mě podíval. Dům máš? Udělal jsi něco, abys to ochránil? Nejasně jsem se usmál. Založil jsem živou důvěru. Dům je právně chráněn. Nikdo mě nemůže donutit, abych ho prodal. A když budu pryč, půjde to k tobě s podmínkami, které to ochrání před každým, kdo se mě snažil manipulovat. Eddie vydal šokovaný dech. Na všechno si myslel. Musel jsem, řekl jsem jednoduše, protože jsem věděl, že ty nevidíš, co se děje, a já jí nenechám vzít všechno, na čem jsme s tvým otcem pracovali. Natáhl se a znovu mě objal. Pevně, zoufale. Miluji tě, mami. Omlouvám se, že jsem to neviděl dřív. Miluji tě také, zlato. A budeš v pořádku. Chvíli to bude bolet, ale budeš v pořádku. Přikývl na mé rameno. Seděli jsme tam spolu, zatímco noc pokračovala. Jídlo leželo nedotčené na stole. Dárky zůstaly pod stromem. Ale poprvé za měsíce jsem měl svého syna zpět. Ne tu verzi, kterou z něj udělala Maureen. Ne toho chladného cizince, který se vyhýbal mým telefonátům. Skutečného Eddieho. Chlapce, kterého jsem vychoval. Muže, na kterého by jeho otec byl hrdý. Nakonec se Eddie postavil. Musím jít, řekl tiše. Musím zjistit, kde zůstanu dnes večer. Nemohu se vrátit do bytu. Zůstaneš tady, řekl jsem rozhodně. Ve své staré místnosti, jak dlouho budeš potřebovat, jeho oči se opět naplnily slzami. Děkuji. Šel jsem s ním nahoru a ukázal mu pokoj pro hosty. Stejný pokoj, ve kterém spal jako teenager. Držel jsem ho stejný po všechny ty roky, pro případ, že by. Dobře se vyspí, řekl jsem. Zítra všechno zařídíme. Přikývl a zavřel dveře. Znovu jsem sešel dolů a stál v obývacím pokoji, dívajíc se na nepořádek na konferenčním stolku, fotografie, e-maily, důkazy o zradě. Pomalu jsem všechno sbíral a dával zpět do obálky. Pak jsem šel k krbu a zíral na plameny, které jsem zapálil dříve ten večer. Část mě chtěla všechno spálit, zničit důkazy a tvářit se, že se nic nestalo. Ale to jsem neudělal,
protože Eddie to možná potřeboval pro rozvod, pro právníky, jako důkaz toho, co udělala. Odložil jsem obálku a posadil se do svého křesla. Dům byl teď tichý, poklidný. Štědrý večer mi nepřinesl radost. Nedal mi teplé rodinné setkání, na které jsem doufal, když jsem tu pozvánku poslal před týdny. Ale dal mi něco důležitějšího, jasnost, svobodu a mého syna zpět. Myslel jsem na Moren, na to, kde teď je, pravděpodobně volá Davida, pravděpodobně plánuje svůj další krok. Ale prohrála. Dům nedostala. Peníze nedostala. A Eddie ho ztratila. Všechno proto, že podcenila lásku matky. Všechno proto, že si myslela, že jsem slabý. Slabě jsem se usmál a podíval se na strom. Ornamenty, které jsme s Rajem sbírali v průběhu let, jemně blikaly ve světle. Dokázali jsme to, Raji, zašeptal jsem. Ochránili jsme ho. Seděl jsem tam dlouho a přemýšlel o všem, co se stalo, o všem, co jsem se naučil. Toto ticho není slabost, toto trpělivost není kapitulace, že někdy je třeba chránit lidi, které milujeme, před jejich vlastními volbami, a že hranice, i když bolestivé, jsou činy lásky. Pomalu jsem vstal a zhasl světla na stromečku. Pak jsem šel nahoru do postele. Zítra se Eddie probudí ve své dětské pokoji. Bude se muset postavit realitě všeho, co ztratil. Bude muset truchlit, přestavět, začít znovu, ale nebude to dělat sám. A udělá to jako sám za sebe, ne jako nástroj někoho jiného. Když jsem ležel v posteli, myslel jsem na vás všechny, kteří to sledujete. Všechny vás, kteří jste se cítili neviditelní ve svých vlastních rodinách. Všechny vás, kteří jste dali všechno a dostali zpět jen krutost. Chci, abyste věděli jednu věc. Nejste slabí, protože milujete lidi, kteří vám ubližují. Nejste hloupí, protože jim dáváte šance. Ale také nejste povinni se ničit, abyste je učinili pohodlnými. Můžete si stanovit hranice. Můžete chránit to, co je vaše. Můžete odejít od lidí, kteří vaši lásku používají jako zbraň. I když jsou ti lidé vaše vlastní děti, i když vám to láme srdce. Protože někdy je největším činem lásky říct ne. Pokud vás tento příběh zasáhl, pokud jste někdy museli učinit bolestivé rozhodnutí chránit se před někým, koho milujete, zanechte prosím komentář níže. Sdílejte svůj příběh. Dejte ostatním vědět, že nejsou sami. A pokud věříte, že lidé by měli být odpovědní za to, jak zacházejí s těmi, kdo je milují, stiskněte tlačítko like. Sdílejte to s někým, kdo to potřebuje slyšet. Přihlaste se k odběru, abyste nezmeškali příběhy, které mají význam, protože si všichni zasloužíme být zacházeni s důstojností i od naší vlastní rodiny. Zejména od naší vlastní rodiny.